Vítám vás u sledování dalšího tipcastu pořadu, který tvoříme spolu s největší komunitou sázkařů. Dnes jsme pozvání ke startu naší nejvyšší české fotbalové ligy přijali dva hosté z naší komunity a těmi jsou Dante a Grass League 8, a.k.a. známý taky jako dva kohouti. Pánové, ahoj. Ahoj Jirko, rád tě zase vidím. Ahoj Jirko, díky za pozvání. Já jsem vás uvedl jako dva kohouty, což je vlastně, než se začneme věnovat nejvyšší lize, jeden z vašich projektů, kterému se v komunitě věnujete, tak prosím představte blíž tuto věc, kterou máte na starost. Tak dva kohouti vznikly loni na jaře, protože vlastně Plzeň a Slávie hrály o titul. Dante je slávista, jsem Plzeňák. A my jsme se jako furt tak špičkovali, tak nás napadlo, neskusíme z toho udělat projekt. A pak jsme přemýšleli, jak to jako pojmenujeme. A první název, co mě napadl, byly dva kohouti. Tak jsem ho plácnul a nakonec jsme se na něm shodli a odhlasovali ho. Takže, jak se říká, první myšlenka je vždycky nejlepší. A od té doby vydáváme v nějaké pravidelnosti blogy dvou kohoutů, kde v podstatě se věnujeme české nejvyšší soutěži se zaměřením na Plzeň nebo Slavii, ale věnujeme se i ostatním celkům. Takže nejsou to dvě porce v posledního jídla ve školní jídelně. Má to název jako battle dvou kohoutů. Tak, špičkujeme se. Špičkujete se. A kdybyste se měli ohlédnout za vlastně minulou sezonu, tak jak jste s ní byli spokojeni? Tak já začnu, já jsem byl spokojený velice. Vodantem to asi říct nepůjde. Plzeň urvala senzační titul. Tam byl na začátku sezóny kurz na Plzeň byl nějakých 25, takže prakticky z říše jako snů. Něco jako Liberec nebo Mladá Boleslav. Ale oni tam pořád táhli tu šňuru jako těch výher o jednu branku. A všichni si říkali, to už musí skončit, ta Plzeň musí spadnout, ta Plzeň hraje škaredej fotbal a šťastně vyhrává. No a nakonec to utáhli celou sezónu. Slavia na jaře pak hodně oslabila, odešel Stanču, odešel Kuchta, což podle mě ve finále bylo klíčové a Plzeň to ukopala. Možná sami neví jak, možná si lidi říkají, že to byly škaredě, ale všichni si budou pamatovat, kdo byl mistr. Dante, ty na to máš jaký názor? No, až do začátku jara bylo všechno zalitý víceméně sluncem u nás, ale bohužel Slavia se na boj o titul nachystala velice zvláštně, a to tak, že pustila dva svoje klíčové hráče, Kuchtu a Stanča. A byla bohužel za to na nějaký časový ose směrem ke konci sezony zaslouženě potrestaná, kdy absolutně nezvládla koncovku ligy a titul. Nakonec musím říct, že zaslouženě šel do Plzně. Tak já vám děkuju za zajímavé ohlednutí se za minulou sezonu. A teďka pojďme na sezonu, která nás čeká. Začneme teda u Plzně, jakožto věrci titulu, tak jak vidíte, je připravena na novou sezonu? Takhle, odešel Jean-David Bogel, což je ztráta, která je pro Plzeň naprosto nevídaná, protože ten byl, skoro bych řekl, až poloviční strůjce úspěchu loni. A ta situace, kdy se ho snaží nahradit, není úplně snadná. Je tam Chorý, který podle mě není připravený být útočníkem číslo jedna. Přišel Kliment, který vlastně byl loni ve Visle, kde se mu hrubě nedařilo. Takže pro ně bude velice těžké se opět vracet do formy. Zajímavě se ukazuje mladý Trusa, který v přípravě neodehrál slabší zápas a na poslední chvíli přišel z druhé ligy, což se hodně lidí smálo. Slovenský útočník René Dědič. Prince. Ano. A na něj jsem osobně velmi zvědavý, protože co jsem na něj koukal, tak vypadalo, že v sobě to má. Otázka, jakým způsobem pracuje, jakým způsobem bude chtít pracovat. Ale myslím si, že svoje šance na rozdíl třeba od Potočného loni na jaře dostane. A k tomu Honzovi Klementovi, já jsem teda četl, že pan Bílek ho právě bere jako takovou náhradu za Žana Davida Bogela, tak myslím, že se mu podaří, řekněme, po té roční odmlce v té Visle navázat na tu formu, kterou měl na Slovácku. Postupně se chytí, ale on je trochu jiný typologicky. On je hodně dotahu do protiútoku, do mezi hry a umí se najít prostor ve vápně. Kdežto Bogel hodně dokázal podržet balon. Ale Kliment právě se bude hodit, protože je to typ útočníka, kterého Plzeň loni absolutně neměla. A ve chvíli, kdy jde do vedení, tak ten Kliment může být neocenitelný právě na ten rychlý přechod do protiútoku. Ale nutno také říci, že pro Plzeň letos podle mě není liga na prvním místě. První místo v tuhle chvíli určitě zabírají poháry a z nich možnost získat finance. A bereš jako udržení Jindřicha Staňka jako jeden z klíčových momentů tohoto přestupového období zatím teda? Určitě. Staněk loni byl těch druhých 50% podle mě, kromě Bogela. A je pravda, že Plzeň už se připravuje na jeho odchod pomalu. Podepsali ze Slovenska Jedličku z Dunajské Středy po vypršení smlouvy. A myslím si, že jako tuší, že přijde větší nabídka rámcově, si myslím, že klidně může být třeba 10 milionů euro nebo vyšší, jako se spekulovalo třeba u Ondry Koláře pár let zpátky.
a Plzeň není v situaci, kdy si může dovolit za brankáře takovou sumu odmítnout. Takže myslím si, že po očku se připravou, že v zimě nejpozději v létě Staněk vyrazí do světa. Takže udržet poháry a vybojovat s ním poháry minimálně aspoň na podzim. Tak, tam se může ukázat a pak se může prodat za dobrý peníz. Dante, jak vidíš ty připravenost Plzně, jakožto možná jednoho z největších rivalů ostatních klubů? Já jsem z průběhu léta v Plzni překvapený. Nemyslel jsem si, že to zvládne tak, jak to zatím vypadá, že si s tím poradila. Říkal jsem si, že odchod Bogela bude takový spouštěč Ta mozaika může rozpadnout, tak bude taková, tak máš tam ten tank vepředu, ale on už se vlastně vyjadřoval, že moc hrát jako by v Česku nechtěl, takže ono to asi nebylo zbytí. To, škoda možná, že šel zadarmo, vlastně on šel zadarmo. Že? Ale tady není možný, aby to Plzeň jako klub nebo plzeňský management bral jako nějakou osobní prohru, protože tak, jak jsi řekl, tak bylo velice dlouho dopředu jasný, že to takhle dopadne. V Plzni budou velice spokojení s tím, že se podařila zdárně dotáhnout a na báze kolem hostování a přestupu Jana Sýkory. A myslím si, že Plzeň může být stejně, jako, ale k tomu se dostaneme asi později, stejně jako Sparta a Slávie s průběhem léta spokojená, což je něco, co se za dlouhou dobu dozadu nestalo, že by kompletní česká špička předvedla v létě na přestupovém poli prakticky to, co potřebovala. Možná trochu, ještě, když jsi byl u té Slavie, tam došlo k zajímavé takové štaci mezi Karvinou v rámci Santose, který přestoupil, vlastně byl na hostování v Plzni a teďka ho možná trochu vyfoukla Slavie Plzni. To... Tak jestli to třeba nebylo trochu jako se přepočítání v zadních řadách. To byla taky asi nevyhnutelná krádež, protože Santos speciálně v koncovce ligy byl velice, velice platný hráč pro Plzeň a vzhledem k tomu, jakou situaci Slávy prožívala na jaře na pozici stoperů a vrcholilo to samozřejmě, nebo pokračovalo to víceméně nuceným odchodem Ondřeje Gudely, tak tuhle situaci potřebovala řešit a díky Santosovi si s tím, dá se říct, poradila taky velice obstojně. Tak pojďme se podívat teďka do Prahy, kde máme další dva celky. Začneme u vlastně loňského druhého místa, tím to obsadila Slavie. Tak panové, jak vidíte, je připravena na novou sezonu, podle vás? Jak já zase s dovolením začnu? Já si myslím, že Slavie je připravená dobře. Má za sebou tu chybu, že nezískali titul, ale dokázali se s tím vyrovnat tak, že nakoupili prakticky všechny klíčové pozice právě v čele s tím Santosem. Je otázka na pozici pravého obránce, odkud odešel Alexander Bach, který podle mě byl oni nejlepší hráč v lize. Nejenom výkonama, ale dlouhodobou kvalitou převyšoval ligu velice výrazně. Tam koupili vlastně Douděru prvoplánově, ale myslím si, že tam bude nastupovat buď Ivan Šranc, kterého se postupně snaží Jindřich Trpišovský předělat na kraj obrany, nebo Lukáš Masopus, o kterém se ví, že je prostě spolehlivý hráč a tu Slávy jak nesklame nikdy. Dokáže zahrát. To je srdcař běhavý. Tak. Otázka je, co útočník, kde vlastně dlouhodobě od Kuchty nebyl ten střelec. Zkouší to řešit Jurečkou ze Slovácka, který měl velice dobrou sezónu, ale to by měl i Kliment rok předtím a jak dopadl ve Vysle, že ano. Takže je velká otázka, jestli Jurečka opravdu má na tým jako Slávy, aby tam byl hlavní útočník, nebo zase uvidíme Standu Tesla v akci. No, mě nikdo nevolal, tak nevím, tak možná ten útočník byl i chyběli letos, ale Dante, jak vidíš ty připravenost slavistického celku? Slavistické léto bylo do určité míry v duchu restrukturalizace kádru a velké přestavby, kdy Slávě potřebovala v rámci nějakých úsporných opatření se zbavit svých starých struktur s vysokýma smlouvama, viz Ondřej Kůdela, Pítr Olajnka a ideálně Ondřej Kolář. Podařilo se teda zatím vyřešit situaci jenom kolem Ondřeje Kůdely, který odešel do Indonésie.
kolem Olajnky situaci sondují turecké kluby, ale... To přijde tak 3 roky už, jako se píše o tom, že odejde teda. Ale... O té úžasné sezóny v té lize mistrů, pardon, mám takové tušení, že jako každý rok nebo každé leto se píše, že teda kam tak. Ten Peter půjde letos. Je to ale... tak. Bohužel momentálně je zásadní problém v tom, že Olajnkovi chybí jeden rok do konce smlouvy a to si i turecké kluby, které jsou v určitých případech velice hýřivé, tak i oni si dvakrát rozmyslí, jestli za takového hráče vylijou 4, 5, 6 milionů euro. A zatím to vypadá, že ne. Jinak, co se týká příchodů, tak velice dobře se zatím jeví Everton. Velice dobrou přípravu odehrál Usor, který už ve Slávii je teda od, tuším, od dubna. A celkově ten kádr Slávie i nějakým tím body languagem v průběhu přípravy vypadal velice dobře a měl jsem z toho pocit, že jsou v takové fázi mentálního restartu a že zase se do toho letos hlavou obujou, tak jako to předváděli kromě minulé sezony ty roky předtím. Mladoboleslavská duo Everton do Uděra, na to jsem teda taky osobně zvědavý, jestli navážou na to minimálně, co se týká nějakých rozdílových gólů, které Everton prostě loni dával. Do Uděra vlastně taky, takže to si myslím, jako, že je celkem zajímavý exit z Mladé Boleslavy. Určitě. Uvidíme, co na to letošní sezóna, jestli právě Jindřich Trpišovský z nich dokáže vymáčknout to, co já si myslím, že určitě dokáže. Dostat z nich to, co předváděli v Mladé Boleslavi. Oni byli hodně rozdíloví i dozadu. No, jako, hodně chyběli a propadali. Jako mě to říkám, taky mi to často vyčítali, že jsem se jako nevracel. Dozadu byla, ti se právě uměli vrátit. No. To bylo jako výborný. Pojďme se podívat na třetí celek, který loni obsadil třetí místo, a tím je Sparta. Tam se za mě teda dělá úplná vichřice. Tam došlo k výměně trenéra. Manšaft nakoupil plno zajímavých jmen, určitě už máte na jazyku to asi nejzajímavější, obdobně jako Niko Stanču to vzal přes Saudskou Arabii, tak dalo by se říct, že Honza Kuchta to vzal přes Rusko a teďka je na hostování ve Spartě, tak panové, prosím váš komentář, tak Graslíku začni. Na Spartu se velice těším, já musím říct, že i jako rival pro ní už mám určitý pochopení a přeju fanouškům, aby zažili nějaký hezký rok. Po těch letech, kdy se prostě jejich klub trápí, ale to konečně vypadá po letech, že by to opravdu mohlo dopadnout. Přišly prakticky všechny posily, škoda Tyjeho, kterého nakonec na poslední chvíli vyfoukla Slavia, protože je tam jenom Ladislav Krejčí mladší, což je nový kapitán, velice zajímavá volba, a ten není úplně, jak to říct, trpí na zranění hodně. Takže nedá se počítat s tím, že odehraje celou sezonu v základní sestavě a vyhne se zraněním. Takže tam teď chybí Spartě nádhradní hráč. Ale jinak Sparta je velice dobře připravená, má několik formací, které může bez problémů postavit. Samozřejmě tu ten Honza Kuchta, který může být rozdílový hráč, s důrazem na slovo může, protože nikdy nevíte, co se Honzovi stane v hlavě. Ale pokud bude opakovat tak, jak hrát teď v reprezentaci na Lize národů, tak to jsem koukal teda s otevřenou pusou. Já vždycky říkal, že je to trochu nekopa, ale to, co předváděl teda všechna čest, byl výtečný útočník, rozdílový hráč. A jestli takhle odehraje sezonu, tak Sparta může na titul pomýšlet celkem bez problémů. Je tam i Lukáš Sadílek, který přišel. Ze Slovácka. Na to se dlouho čekalo, teda to tak jako mi přišlo i takový zbožný přání. Tak, vyselo to ve vzduchu. No, a ono to Slovácko chtělo Trávníka na druhou stranu, takže se nějakým způsobem dohodli. A je tam ten nový trenér, ten Priske. Musím říct, když přišel, tak jsem vůbec netušil o kóde, hodně jsem ho studoval a mám z toho takovej mírnej pocit, že to bude hop nebo trop. Ten trenér má velký potenciál, vypadá, že ví, co chce hrát, ale pak je otázka, jestli to dokáže přenést do té hry. Protože takový Adrián Gula v Plzni měl taky plán, taky měl představu, ideu, ale to přenesení na hřiště bylo naprosto tragické. A Sparta už po těch letech, jak vedení, tak fanoušci, tak prakticky nikdo nemá tu trpělivost dávat trenérovi prostor. Takže pokud se mu nepovede postup nebo postup do základní skupiny Evropské konferenční ligy, nebo se mu hrubě nepovede podzim, tak je možné, že zažije jenom půl roku v Česku a zase půjde o Dunel. A pak je otázka, koho by Sparta scháněla. Takže je to takový maličko hop nebo trop, ale musím říct, že letos Spartě poměrně věřím a myslím si, že do posledního kola po dlouhé době v boji o titul. A Dante, co ty a Sparta, jak vidíš tady to zemětřesení v podobě Jana Kuchty a podobně dalších informací? Já bych začal od trenéra Priskeho. Je to asi jubilejní 1500. díl Sparta a trenéři. Z loni nebo letos?
znova to vypadá, že teď už by to jako mohlo fungovat, ale já s tím mám trošku problém v tom, že ze spartianského kádru dlouhodobě člověk necítil úplně dobrou chemii. Nepřipadalo mi to, že to tam zevnitř funguje tak, jak by to mělo fungovat. A opakovaně to, tenhle problém, který tam evidentně byl, nedokázali srovnat ani špičkový nebo na český poměry, na český ligový poměry, špičkový čeští trenéři. Takže je pro mě docela náročný si představit, že přijde cizinec a sjedná si ten respekt, který ten trenér potřebuje mít. Takže to je k trenérovi. A samozřejmě ten hlavní středobod nejenom dění ve Spartě v létě, ale v celé lize byl případ okolo Jana Kuchty, který zvládl během asi hodiny vypéct celou Slávy od uklízečky po Jaroslava Tvrdíka. Celý ten případ má několik rozměrů. Ten za mě nejsmutnější, nebo ten nejabsurdnější je ten, že Jan Kuchta, kdyby, a to říkám v tomhle smyslu jako slávista, kdyby Jan Kuchta řekl, nehraju na špičce ještě 10 let, nehraju úplně za světový peníze 10 let, jsem mladý, jsem teďka čerstvě ženatý, budu mít rodinu a Sparta mi prostě nabídla, střelím o 500 000 na základních penězích víc a je to pro mě zásadní a proto jdu do Sparty, tak si myslím, že rozumný člověk to nemůže nějak zpochybňovat nebo minimálně by to nevzbuzovalo takový vášně jako teď. Ale to, že jednal se Sláví, to, že údajně měl domluvený na onen den, kdy později podepsal na Spartě domluvený meeting s Jaroslavem Tvrdíkem a Jindřichem Trpišovským, bez omluvy nepřijel a mezi tím tajně jel na Spartu podepsat Spartě a následně si nemohl odpustit řeči, jako že je zpátky doma a důvod přestupu byla údajně fantastická vize, kterou mu na Spartě představili, tak je to takový, že mně připadá, že kdyby ti hráči někdy neříkali radši nic, takže by to bylo možná o něco lepší. Taky už jsem slyšel přísloví mlčeti zlato. A pánové, myslíte, že to za vás je aspirant na krále střelců letos? Myslím si, že ano. Myslím si, že bude mít prakticky jisté místo základu, byť Švančarovi se to nemusí plnit být. Je možné, že budou nastupovat spolu, ale hlavně v Česku mi ta konkurence na pozici útočníka zoufale chybí. Jan David Boga vlastně odešel, Jurečka je ve Slávě, kde si nemyslím, že odehraje celou sezonu v základu, že se bude minimálně točit s někým. A jinak tam upřímně moc nevidím jiný adepty na nejlepšího střelce. Samozřejmě se někdo objeví jako každou sezonu, ale jak říkám, nevidím tam výraznějšího konkurenta. Nohy na to Jan Kuchta určitě má. Teď jde o to, jestli připojí i ten zbytek těla. A je to za mě s velkým otazníkem, protože bude pod obrovským tlakem za ty peníze, co stálo to hostování a co bude stát ten v úvozovkách provoz jeho jenom na základním platu, se nemůže chtít po něm nic víc než král střelců a titul pro Spartu. Ale to, co momentálně vypadá jako idylka a letenská pohora se může velice rychle změnit a to třeba už teď v předkole Evropské konferenční ligy, kdy se hypoteticky může stát, jsem relativně jednoduše schopný si představit, že se Sparta může natrápit už s norským Vikingem a ona ta pohora může taky velice rychle skončit. Ne, že by Sparta potřebovala nutně peníze z poháru, to je veřejně známý, jak finančně zabezpečený klub to díky majiteli Křetínskému je, ale teď Sparta vyřešila spoustu problémů v sestavě, fantasticky posílila a ten tlak na výsledky bude letos daleko větší, než jak to bylo v minulých letech. Takže Sparta je určitě velký aspirant na titul. Viděl bych ji velice srovnatelně se Sláví momentálně, ale jak si s tím poradí, s tím tlakem očekávání, to uvidíme v nejbližších měsících. To se teď asi nedá moc predikovat. Tak pánové, já vám děkuju za názor ohledně dění se okolo Jana Kuchty. Další klub, který
vyhlásil, nebo tak jako každoročně patří, řekněme, do té top 5, je Baník Ostrava. Tak já bych chtěl vidět váš názor na to, co si myslíte, protože tam došlo vlastně k návratu, můžu to říct, k návratu krále, kterým byl Pavel Vrba, který se vrací zpět do Baníku. Určitě podle mého přízvuku poznáte, že teďka si budete muset hodně moc dobře rozmyslet, co řeknete na stranu ostravského celku, ale poprosím o váš komentář k tady tomuhle tomu týmu a jeho šancím v nasledující sezóně. Tak určitě návrat Pavla Vrby do Ostravy je obrovská událost, speciálně pro region, ale myslím si, že i pro celou Českou ligu. Z prvních nějakých dojmů, jak to tak opticky vypadalo, nebo jaký dojem z toho člověk mohl mít, tak skoro to vypadalo, že skoro vypadal Pavel Vrba bez jakýkoliv urážky jako schizofrenní člověk, protože ten utrápený, o dlaň opřený pán, který takhle strávil celý rok na lavičce Sparty, najednou byl samej úsměv, život byl krásný najednou a myslím si, že pokud mu tahle energie vydrží, nebo jestli našel znova svoji energii nebo druhou mízu trenérskou, tak pořád má co Baníku dát a pořád mu může obrovsky pomoct. Vrátil se taky baníkovský patriot Michal Friedrich. Bohužel si ale myslím, že, nebo čekal jsem, že majitel půjde Pavlu Vrbovi víc na ruku. Psalo se o nějakých třenicích, že měl Pavel Vrba nějaký vysněný posily, měl nějaký svoje představy, ty se úplně nenaplnily. A baníkovský kádr v průběhu léta nešel úplně dopředu, nebo respektive za mě nešel vůbec dopředu. Mně se teď jako nelíbila ani ta jejich příprava teďka, co probíhala, takže... To se nemohla líbit nikomu. Přesně tak. Ale pokračuj. A říkám si, trošku bych mírnil ten hype okolo změny trenéra, protože ten trenér těch gólů v průběhu té sezóny úplně moc nedá. Takže bude to takový vachrelatý. Ale já si myslím, že určitě pro lidi, kteří rádi sledují fotbal, bude možná Baník taková zajímavá alternativa. Co sledovat letos? Určitě. Jako v rámci cesty. Gaslíku, ty jsi chtěl ještě něco k Baníku říct? Něco pozitivního? No, těžko říct, Jirko. Jenom bych chtěl opravdu, podle mě Pavel Vrba není návrat krále, ale teprve prince. On tehdy ten titul vyhrál jako asistent, byť na něm měl, říká se, větší podíl. Takže teprve teď přijel ke korunovaci a teď se jde stát tím králem. A pokud ten titul vyhraje v horizontu v nějakých pár let, tak tím králem podle mě bude. Nesmrtelným navždy v Ostravě. No tak ale to se v Ostravě nebude týden pracovat, panu. Ale... Kdyby týden, podle to mě... To bude státní svátek v Ostravském regionu, ale zatím bohužel tu přípravu jsem taky viděl. Nebo samostatný ten region, ale... Monako takový bude. No. Tu přípravu jsem viděl a nebyla to hezká podívání. No, hezká to podívání to nebyla. Otázka je, co Pavel Vrba. Kvalitu nepochybně má. Otázka je, jestli není za Zenitem, protože on není moc přizpůsobivý. On je takovej tvrdohlavej. A je otázka, jestli to, co fungovalo 10 let zpátky z Plzní, jestli může fungovat dneska ve stejné míře. A další otázka je, tam Baník má úžasnou juniorku. Jestli se dalo zimní typ Sportligu, tak Baník byl na soustředění a tu Tipsport ligu s prvoligovýma klubama tehdy hrála juniorka a vyhrávala. Ty mladí kluci, ty dorostenci je přehrávali, což pro mě bylo úplně neuvěřitelný. Ale všichni známe, jaké je Pavel Vrba jeho přístup hráčům, že prostě preferuje matadory. Bylo to tak v Plzni, bylo to tak ve Spartě, myslím, že to tak bude všude. Takže otázka, kolik těch kluků se dostane do háčka. Jsou tam kluci jako Jaroň a další. Ale je to opravdu otázka, jestli Pavel Vrba nechá ten prostor, nebo opět bude sázet na ty své koně a ještě si jich teoreticky může pár přitáhnout. A také jsem velice zvědavý třeba na prostor stopera Chlumeckého, který zatím tam, musím říct, pokaždé byla katastrofa. Obecně ty stopeři v Baníku, je jich tam hodně, ale je otázka, který bude hrát a na jaké úrovni bude hrát, protože Liška už víme, že má velký problém hrát pod tlakem. No tak ty tam ještě se vrátil tak, nebo jako přestoupil Takáš definitivně, že jo, zpátky. Svozil, jestli se nepletuje zraněný na delší dobu. Takáč by měl hrát spíš defenzivní zálohu, takže bude to takovej... Bude mi to připomínat... Ale jako může posílit určitě, bude mi to připomínat loňskou Slávy, že vlastně bylo hrozně stoperu, ale pořád se to lepilo a vlastně tam byl pořád Holeš stažený. Takže si myslím, že s Takáčem to může být stejné. Ale je možné, že Pavlovi Vrbovi se povede jeho pověstná vlna, jako když se tehdy vrátil
z Ruska do Plzně, tak na podzim ztratil, teď bych kecal, ale myslím jeden nebo dva zápasy, víc ne, a udělal tam obří náskok. Takže je možný, že se mu povede nějaké takovéhle šňůra a pak se Baník může dostat do souboje o titul, ale letos by ho z té trojky zatím určitě vynechal. Takže myslím si, že ta kvalita tam není. Ještě se na to máme teprve připravovat letos a příští rok možná uvidíme. Tak, tak. Nebo musí mít ostatní týmy slabší ročník. I tak se vyhrávají tituly. Anglický Leicester by mohl vyprávět. Jo, tak to bylo. Napůl je to krásná pojádka, z druhé půlky tam měli všichni tak strašně špatnou sezónu, že prostě na ten titul v úvozovkách zbyl. Tak třeba to letos překvapí Brno, ale tak k tomu se třeba dostaneme. Ještě teda poslední tým, který bych s váma chtěl probrat a který za mě je pro mě takový možná nový Leicester České ligy je Slovácko, teda panové. Ty teda posílili Olibora Kozáka, čeká je Evropská konferenční, možná Evropská konferenční liga, tak myslíte si, že navážou na loňský souboj o top 4? V případě Slovácka zaprvé bude veliký problém, myslím si, odchod Jurečky. Na stranu druhou, ta největší zbraň, kterou Slovácko disponuje, je vedení trenéra Svědíka. To trvá, tam žádná změna není, takže v tomhle směru ta vize, kterou v Uherském Hradišti nastolili, by měla trvat. Není žádný důvod si myslet, že Slovácko by minimálně na papíře mělo ustupovat ze svých cílů, které jsou určitě, leží v top čtverce. A myslím si, že i přes Jurečku přišel, jestli se nepletu, Kozák. Přišel Trávník. Trávník přišel ze Sparty, ano. Takže ten hráčský materiál tam je a myslím si, že top čtverku Slovácko určitě může hrát a skoro bych si chtěl vsadit na to, že ji bude hrát. Dobrý, super. Pánové, ještě teda, než se s váma podívám na první kolo, které nás čeká, já bych si s váma rád v našem saskarském slovníku probral jednu takovou zajímavou věc, která občas může klienty zmást nebo úplně neví, a to je Sázka bez remízy, zkrátka SBR. Tak kdo se toho ujme a kdo osvětí? Tak já jsem asi trochu větší sázkař vzhledem k mé analyzátorské minulosti. Takže remíza pro mě obecně je hrozně neoblíbený výsledek. Nikdo je nesází, nikdo je nechce vidět, prostě nikoho nezajímají remízy. Všichni nesnáší remízy. A sázka bez remízy je věc, která nás toho zbaví. V případě, že je remíza, tak se vrací vklad, máte vadu, čili kurz 1-0-0. A sázíte, jestli vyhraje domácí nebo hosté. Stává se to třeba takovej tenis, že prostě vyhraje jeden nebo druhý a remíza neexistuje. Remíza se rovná vadě. Kdybych to zase přirovnal v tenisu, tak by to byla scratch. Zkrátka kurz 1-0-0. Takže pro ty, kdo nesnáší remízy jako já, tak vřele doporučuju. Takže Jablonec si loni nesázel. No, Jablonec by ti vrátil všechny peníze. Ty bys si je vsadil a oni by ti zase vrátili. Tam, když byla loni jednička, tak jsem měl radost, jako když jsem dostal na Vánoce nový kolo, hele. Tam to bylo jako nečekané. Ale jednička byla většinou, když Jablonec hrál venku právě. No, ale já jsem bral, že měli asi 14 remíz nebo kolik za tu sezonu, takže tam určitě SBRko byl to. Byl. A on se každou sezonu nějakým záhadným způsobem vždycky se najde někdo, kdo je prostě remízový král. No, to má minimálně třetinu výsledku, skoro až polovinu prostě remízy. Vždycky se někdo objeví. Tak jo, tak panové, pojďme se teda spolu podívat na první kolo, které nás čeká. Máme tady nabídku zápasu, které už jsou známy. První zápas Ostrava Olomouc, jednička v kurzu 1, teda Ostrava v kurzu 1,91, remíza v kurzu 3,49 a Olomouc dvojka 3,98. Tak jak vidíte tento zápas? Z Olomouce vyexitoval Krištof Daněk do Sparty. Bude to pro Olomouc sezona o přežití letos možná trochu, nebo... Protože jako loni za mě taky ty výsledky, tam by se i spekulovalo o nějakých finančních věcech v klubu, že tam nebyly úplně příjmy a finance, tak vidíte tady ten... Já musím říct, že nejsem úplně fanouškem Václava Jíkla. Mně přijde jako takovej trenér bez koncepce. On měl dobré výsledky z mládeží, ale v tom dospělém fotbale mě nikdy moc nepřesvědčil. Nejvíc to bylo vidět na té Spartě, kde prostě hráči tam tak nějak běhali a oni prostě běhali. A vlastně za ten rok, co tam byl, téměř se nic nezměnilo. Takže pro mě je otázka, jak bude pracovat Václav Jílek se svými hráči. Na druhou stranu Sigma, respektive její Bčko, taky postoupilo do druhé ligy. Společně se Slávy doplnili Bčko Sparty a budou mít tu zásobu z Bčka velice, velice dobrou. Takže pokud se to pokusí postavit na těchto klucích, tak na jednu stranu nebude hrát vysoké pozice, bude to spíš boj o střed tabulky, možná i skupina o záchranu. Na druhou stranu může někoho z nich dobře speněžit po roce, jako třeba Krištofa Daňka, který stál tuším 30 milionů. 30, no, 21 euro. Což je zase suma, která prostě pro tu Olomouci je zajímavé, je velice zajímavé.
A kdybych si měl typnout výsledek, jak si nazval, tak já bych si typnul neoblíbenou remízu. To bude plácané, to skončí 1-1 a všichni budou naštvaný. A nebo oblíbená 88 a oba tými dají gol. Tak, tak. Já když říkáš 1-1 teda. To si všichni přeju. A v tom létě to jde, když jsou ty terény hezký. V únoru je to pak trochu horší v té naší soutěži. Dáte ty na to máš jaký názor, co se týká Ostravy doma? Přivítá Olomouc. Ostrava bude velice, velice pravděpodobně hnaná plným stadionem v prvním zápase. Počasí by mělo vyjít. Myslím si, že entuziasmus Pavla Vrby ze začátku štace by se mohl přenést na hřiště. Co se týká Sigmy, tak na to, jakou má v posledních, řekněme, 10-15 letech k dispozici, nebo i díl, k dispozici mládež, tak z moravský perly, kterou představovala Sigma dlouhou dobu, pochází o tamtud spousta vynikajících bývalých... Mají nejvíce právě z mládeže jako rozprostřených po lize právě ze Sigmy. Bývalých hráčů, ale v posledních letech se to nějak záhadně to vysublimovalo v někam neznámo kam a řekl bych, že to, co potkalo Sigmu před pár lety, kdy se potýkala se záchranářskýma starostma, který nakonec nezvládla, tak se to v nějakým nejpozději střednědobým horizontu klidně Olomouci může opakovat. Takže 1-0 nebo 2? Takže bych si spíš typil vítězství Ostravy. Vítězství Ostravy, ano, pánové, takže v pohodě, odvolávám, vy můžete jít. To byli kluci, kteří mě přivezli, takže já to vidím taky jako Ostravu 1, ale u mě to berte s rezervou, to je trochu patriotství. U tebe je tam vždycky ta 1. Vždycky. Co se týká dalšího zápasu z Budějovka Brno, nováček letošního ročníku přivítá doma Slovácko. Tak tady zajímavý kurz na 1,49, tedy mi za 3,32 a výhra Slovácka 2,11, kterou vlastně ještě čeká nebo který máme před sebou, tak jak vidíte toto utkání? Já jsem k Brnu opět velice skeptický, protože mi přijde, že opakou chybu vlastně z 2 let zpátky, kdy se pokusili ligu uhrát se stejně, nechci říct slabým, ale s týmem, s kterým postoupili z druhé soutěže. A tenhle scénář podle mě prakticky opakují. Oni přivedli pár posil, to byly takové posily zadarmo, že prostě brali, co je. Jsou tam vlastně 3 levý beci, je tam Matějov, je tam Divíšek a je tam Denis Granečný. Takže v tuhle chvíli mají 3 levý obránce, ale levý obránce hraje zásadně vždycky jenom jeden. Někdy ani ten, že jo. Takže jako co s tím chtějí dělat? Na druhou stranu stopeři jim chybí, přišel teda Honza Štěrba natrvalo z Olomouce, který už tam hostoval. Takže ten kádr stále vypadá hodně druholigově pro mě. Na druhou stranu tehdy se stupovali 3 přímo a Brno bylo až to třetí od konce, takže to trochu odneslo ten špatný ročník. Takže si myslím, že Brno letos bude bojovat o záchranu, ale skončí spíše v baráži. A se Slováckem si myslím, že doplatí na nováčkovskou neskušenost a prohravou obranku. Takže jdeme do dvojky v kurzu 2.11. Tak. Krátký komentář ještě Danteho, pojď. Tady bych se podepsal pod to, co říkal Graslík. Brno znova naprosto přes kopírák opakuje to, co předvedlo po svém posledním postupu do nejvyšší soutěže. Myslím si, že je na první ligu v kádrově nepřipravené a cokoliv jiného než záchranářské starosti bude pro mě velké překvapení. Takže jdeme do dvojky nebo o dvojky. Myslím si, že ve silách Slovácka je v Brně vyhrát. Je v Brně vyhrát. Další zápas, který nás čeká, je Zlín, který doma přivítá Mladou Boleslav. Pánové, na 1 kurz 2,81, remíza 3,25 a dvojka na Mladou Boleslav 2,49. Tak Dante, jak vidíš toto utkání ty? Zlín a Boleslav, to jsou týmy, které jsou v posledních letech takovou velkou hárankou. Proslulé byly zlínské podzimy a následné super jara. Zlínský filmový festival taky není špatný. To je taky pravda. On to ten Zlín ještě změnil, teď má Zlín zase domácí a venkovní už. No to není podzim a jaro. To jsou jako velcí umělci v tomhle. Boleslav je hodně podobná, ale zase v trošku jiným směru. Každopádně bude se určitě Boleslav potýkat s odchodem Evertona, který jí chtě nechtě bude chybět. Tak je tam Douděra taky odešel, že jo? Plus Douděra a myslím si, že když se Boleslav bude pohybovat někde ve středu tabulky a Zlínu se vyhnou záchranářské starosti, tak to bude asi
očekávaný a vlastně přijatelný rezultát pro obě strany. Tenhle zápas zlínské hřiště, pro mě divný stadion, moc to tam nemám rád. Není Letná jako Letná? Není Letná. No, podle mě to tam nemá rád nikdo v tom Zlíně, ani ty zlínští samotní. Tu druhou Letnou mám ještě méně rád, ale za mě, kdybych si musel týpnout, tak řeknu remízový zápas. Remízový zápas? Jak? Já bych tam viděl tu jedničku, ten Zlín byl na jaře velice, velice dobrý doma, dokonce soupeře i přehrával. Nevěřil jsem tomu, já už je tak 5 let posílám do druhé ligy ten Zlín a on tam jako pořád je. Naopak Boleslav je podle mě dlouhodobě poměrně přeceňovaný, ale oni byla snad 4. největší favorit a všichni jsme viděli, jak se tu sezonu jako protrápili. Takže za mě jednička, Zlín doma zakončil sezonu velice dobře. OK. A teď se pojďme podívat Teplice. Doma v kurzu 6,17 přivítají Plzeň, remíza 4,32 a výhra Plzně 1,5. Za mě takový ošemetný kurz, to je 1,5 vždycky. Tak jak vidíte, tohleto utkání podaří se Plzni vstoupit do ligového ročníku vítězstvím? Myslím si, že pro týmy ze špičky bude letos, nechci říct povinnost, ale jasný cíl ze zápasu s Teplicema získat 6 bodů, protože Teplice jsou na tom už několik let velice nedobře, což je pro mě trošku záhada. Zázemí je tam dlouhodobě solidní. Ale ten fotbal je tam takovej impotentní a bezpohlavní. A co se týká kádru, to dobré, co tam bylo, ať už to je Fortelný nebo několik jiných, to je pryč. A Plzeň s tím, i přesto, že jsou bez Bogela, tak určitě mají kádr na to, aby z Teplic odvezli 3 body, i přesto, že se budou samozřejmě, věřme, celý léto potýkat z předkoly pohárů, ale tyhle zápasy i mezi poháry by měly zvládat, takže 2. Loni tam Plzeň vlastně vyhrála 1-0, jestli se nepletu, ne? Že zrovna Bogel dával gol někdy hned v 8. minutě. Kde Plzeň loni nevyhrála. Ne, jako samozřejmě, ale jenom to, že... Bylo to pro mě takový zajímavý výsledek. Jako já třeba, když jsem byl v Teplici několikrát na fotbal, tak mě úplně děsí, jak je ten obrovský stadion prázdný. To je úplně za mě úplně depka. Jako. To je jako v létě a to je zima. Prostě to je úplně mráz, zima. Se slunečnice otáčejí. No takže jenom jako tak, že ty Teplice letos za mě teda asi největší aspěna na sestup. Ale že ta 1-5 na 2 to je vždycky zrátý. To je hrozně. No je to, protože jsem to zmínil, že to je taková... Ale ty Teplice letos podle mě taky mají úplně nejslabší kádr z té soutěže. Ač Jirka Jarošík mě je velice sympatický. Jo, velmi trenér. Sympatický trenér. Moc hezký. Kej fotbal se pokouší rád, tak ta kvalita tam zoufale chybí. Podle mě jsou na tom ještě hůř než Brno, takže Teplice jsou podle mě adept na sestup číslo 1. Takže jdeme do 2 v kurzu 1-5. Já bych to radši nevsadil nic. Já 2 za 1-5 hrát chci. Dobře. Já se vyjdu z dovolení. Dobře. Další utkání, které máme před sebou, je možná takové utkání, které loni rozhodlo i o zisku triumfu nejvyšší české fotbalové lize, a to je Hradec doma přivítá Slávy Praha na 1, kurz 7,45, remíza 4,67 a 2 v kurzu 1,4. Tak panové, bude se opakovat to, co se opakovalo vlastně v loňském ročníku v Nadstavbě, nebo tak. Si to Slávy a ten vstup pohlídá? Na Hradec čeká syndrom druhé sezóny, což je velice těžký. Oni to loni odjezdili na tom nováčkovském nadšení, že přehráli. Stejně jako Pardubice vlastně 2 roky. Fyzicky přejeli. Přišli o Mejdra, zatím drží Vlkanovu. Otázka je, s jakým nasazením a chutí bude ten Vlkanova hrát, protože dával jasně najevo, že si nedokáže představit, že zůstane v Hradci. No, ale ta částka byla jako... Byla přepálená a on má už jenom rok smlouvy, takže... Jestli ho zpracují, aby nějakým způsobem pro ně vydržel hrát s plným výkonem i letos, tak si myslím, že ten střed tabulky zvládnou. Bez Vlkanovy myslím si, že to bude těžká honička, aby se vyhli skupině o záchranu. Nemyslím si, že spadnou do baráže nebo nedej bože rovnou, ale myslím si, že to tak nebude ani zdaleka tak slavný jako loni. Takže myslím si, že tentokrát už si na nich Slávia pošmákne a vyhraje první kolo větším rozdílem. Dante, máš na to stejný nebo podobný názor, nebo třeba úplně jiný? Já bych přidal ještě jeden, než ten čistě sportovní rozměr. Ono je to dost pikantní v tom, že nejenom, že Slávie ztratila s Hradcem v Nástavbě klíčové body, ale ono, ta anabáze na ose Slávie Hradec pokračovala následným pozváním Vlkanovi a Mejdra do slavistického VIPka. Následné oslabení Hradce v dalším klíčovém zápase pro Slávii v hradeckém zápase proti Plzni.
No, Hradec si myslím, že je jeden z hlavních, možná úplně ten největší poražený letního přestupového období, protože tam si určitě majitel nebo management představovali, že zpeněží Mejdra z Vlkanovou o dost víc. Bohužel se, řekl bych, přepočítali. Mejdra neudali úplně za království a princeznu. Vlkanova to dost pravděpodobně vypadá, že bude muset hodně nerad pokračovat v Hradci. Když se vlastně král do Belgie, že jo? Tak. A Hradec myslím, že mentálně nebude vstupovat do téhle sezóny úplně v laufu. A Slávě jim to, ne že by je Hradec se na ní nějak úmyslně podepsal, ale za všechny ty anabáze, za ty příkoří, které si ale Slávě způsobila i do určité míry sama, to teď srovná účty a v Hradci myslím si v pohodě vyhraje. Já se třeba o Hradec psychicky trochu bojím s tím, že oni mají problémy zase s tím stadionem, že oni ho měli dostavět, teď zase nedopadla nějaká dotace, takže tam vůbec to vypadá s tím stánkem tak jako všelijak vlastně. Vypadalo to na duhu a mír. Už se zatahuje. Už se zatahuje. Stavení stadionu v Česku, to je vždycky samostatná kapitola. Ještě jsem nezažil, aby se nějaký postavil podle plánu. No, uvidíme, tak doufejme, že se jim to podaří, ale akorát vím, že to jsou poslední zprávy, že tam jsou nějaké problémy právě u té dostavby. Pojďme se podívat na Jablonec Bohemians. Člověk by si je spletl ty dresy. Jednička podle výkonu by se je taky zaměnil. Jednička v kurzu 1,91, teda Jablonec hraje doma, jednička v kurzu 1,91, hraje mi za 3,41 a výhra Bohemians 4,07. Já musím tak říct, že na Jablonec to se mimořádně těším, protože tam přišel z Budějovic mladý, je mu 45, ale trenérsky mladý David Horejš. Drony, kterýho považuji za nejtalentovanějšího trenéra v Česku, respektive v Česku-Slovensku, když zabrousíme k našim sousedům. A z Budějovice mi vůči kádru předváděl velice dobré výsledky. A ten Jablonec, ač na tom finančně nejlépe, tak dostal minimálně na hostování pár kluků, které by měly velice vyhovovat. Sejk vlastně přišel na hostování. Václav Sejk ze Sparty, Pavel Šulc z Plzně, který loni ta sezonu protrpěl mimořádně. To je kapitola sám pro sebe. Ale pod Horejšem právě podepsali. Pod Horejšem už hrál Šulc tehdy v Budějovicích a velice jim to spolu klapalo. Takže si myslím, že dvojka Sejk Šulc může být klidně překvapení sezóny a můžou každý z nich dosahovat na 10 kanadských bodů víceméně bez problémů, na CSKou řečeno. Takže na Jablonec jsem velice zvědavý a na rozdíl od většiny týmu se fakt pozitivně těším, co od nich letos uvidím. A doufám, že to bude lepší, než to bylo loni. A doufám, že budou mít hezčí stadion v únoru, než měli loni. Takže jednička v kurzu 1,91 na Jablonec? Určitě. Teď vidíš, jak vstup Severočechů do nejvyšší ligy, teda do nového ročníku nejvyšší. Já začnu tentokrát od konce. Já bych si znova tipl remízu, ale trošku bych se ještě naskok pověnoval mimo sportovní rovině. Já si myslím, že to teď v pauze trošku utichlo, ale ten největší souboj jabloneckého fotbalu bude bojovat majitel Pelta letos u českých soudů a myslím si, že to bude do velké míry klíč k tomu, jak může vypadat sezóna v Jablonci a vůbec budoucnost jabloneckého fotbalu, protože ve chvíli, kdyby Miroslav Pelta skončil tak, jak to momentálně vypadá, tak si myslím, že jablonecký fotbal bude velice blízko v hraně nějaký jako prvoligový existence. Co se týká trenéra Horejše, to je silná karta pro Jablonec, nebo byla by za normální okolností. Já trošku nechápu ten move trenéra Horejše směrem do Jablonce. Chápu, že oproti Budějovicím je to asi mírný krok nahoru, ale přece jenom si vybudoval v Budějovicích takové renomé, že by asi v jeho možnostech mělo být dívat se ještě výš a počkat si na lepší místo, ale co není, může být. Ono, jestli ti do toho můžu skáčet, tak on z těch Budějovic byl v podstatě vyštven, tam o něj nebyl zájem a on byl v podstatě odejít, že musel. Stejně vlastně jako Tomáš Sivok, který nakonec skončil ve Spartě. A v tu chvíli nebyla podle mě jiná nabídka než Jablonec, takže v tuhle chvíli pro něj podle mě nemělo smysl, aby vyčkával na lepší nabídku a zkusí se uvést dobře třeba rok v Jablonci a pak zase pokračovat o stupínek výš potenciálně do zahraničí. Otázka je, má mu ten Jablonec co dát? Co je,
co je takový výsledek za Jabloncem, po kterým si lidi od fotbalu zjednodušeně řečeno řeknou horejš, super v Jablonci? Já teda jsem, nebo já vím o tom, že on má rád práci s technikou, různé moderní jako způsoby tréninku, využívání technologií, tak jestli třeba mu nebyl slíben ten prostor, který si na to může dopilovat a který ho může ještě více zdokonalit právě. Já nevím, já teď nějaké budoucí práci. No. Já tímhle věcem nerozumím, já jsem rád, že můžu zapnout počítač. Já jim trochu rozumím od doby, co byl Gulag v Plzni, ten si na to taky potrpěl a tam to nebylo hezké podívané. To bylo nejbolestnější období v mé fanouškovské kariéře, tam jsem trpěl víc, než když Plzeň pendlovala mezi první a druhou ligou. Protože to fakt jako fyzicky bolelo koukat tak Gulovo Plzeň. Okay. A pojďme se podívat na další zápas, nebo který nás čeká. Tím jsou Pardubice, které doma přivítají České Budějovice. 1:2.53, 3:24 na remízu a na výhru Jihočechu 2,77. Tak pánové, poprosím o komentář tady k tomu utkání. Dva kluby, které, kdybych chtěl být hodně škaredej, tak řeknu, že jsou v rozstřelu totálním. Pardubice už s rezervou skončili etapu nováčkovského entuziasmu a nadšení. V Budějovicích se po období, kdy Budějovice hráli skvělý fotbal a do Budějovic se bála jezdit i Sparta z Plzní a Slavii, tak se to tam managementu až po majitele zvládlo za super krátkou dobu super hodně rozhádat a nemyslím si, že nad Pardubicema nebo Budějovicema by mělo v dohledné době zasvítit sluníčko, takže moje oblíbená remíza, ale 90 minut života bych tomu věnovat nechtěl. Ty si nepůjdeš se podívat na dolíček, na mám to za rohem, ale nepůjdu. Nepůjdeš. A Kraslíku, ty vidíš jak? Já se na Pardubice maličko těším, protože přivedli z Plzně Hlavatého, který jim pomáhal už v druhé lize a bude pro hru velice klíčový. A měl by ho doplnit i Janošek, tak to je z Plzně, takže oni mají konečně dva výborné fotbalisty. Pořád tam jsou slabiny na stoperu, jsou tam slabiny v útoku. Ten pardubický tým loni byl prakticky celé slabé. To bylo od zhora až dolů, tam byly slabý místo. Letos to je přece jen už o trochu lépe. Měl by se jen s velkou slávou na jaře otvírat stadion. Uvidíme, jestli to tentokrát dojde, ale na jaře už by opravdu měl být termín. No, teď mají vlastně půl roku ještě na Bohemce a potom by měli být. Takže myslím si, že Pardubice letos to nebude to moc hezký, ale uplácají to a myslím si, že se vyhnou i baráži. Že skončí na nějakém tom 11. 12. místě. A České Budějovice musím říct, že těm nepřeju. Jak jsem jim doteď přál, tak vůči tomu, co se tam stalo za poslední dobu, si myslím, že si hodně koledují o ten sestup. A pokud existuje nějaká fotbalová spravedlnost, která podle mě existuje, tak si myslím, že do pár let se i dočkají a dočkají se té druhé ligy. A bude to smutný pád, protože jak říkal Dante, tak poslední dobou se tam bál jezdit úplně všechny týmy. Budějovice doma byl velice ošemetný soupeř. Jenže k těm Pardubicím, já jsem teda o ně loni měl trochu strach. Shodou okolností jsem na ně párkrát v tom dělíčku byl se podívat. Ale na konci sezóny teda Markovič neskutečný. Jako. Ten to tam podržel, ten tam se udělal 3 nebo 4 nuly vzadu, které vlastně rozhodly o tom, že je zachránila ta nadstava. Bez nadstavby by šli do baráže a tam by to s tou současnou formou vypadlo. No pak baráž jim vyšla úplně nádherně, že tam snad nepochopitelný, neprohráli. No, je to myslím, že byli bez prohry, byla tam remíza. 1 nebo 2 remízy a 3 nebo 4 výhry tam byly. Ale Markovič byl teda jako nepochopitelný. A poslední zápas Sparta Praha doma přivítá Liberec. 1 v kurzu na 44, remíza 4:46 a výhra ze Slovanu 7,13. Tak pánové, Spartu ti rád předechám, Dante. Můžeš začít. Jako já, když řekneš tenhle zápas Sparta Liberec, nebo Sparta má Boleslav, tak já si představím hodně gólů. Třeba 3-2. O 4-3 třeba. Takovýhle prostě salvy. Dobře. A velké očekávání na Spartě. Já si myslím, že nemůžou, tady to zkrátím, tady nemůže Sparta chtít nic jiného než 3 body. Jak už jsem řekl v úvodu, tak má za sebou za mě nejlepší léto za strašně dlouhou dobu, by far. A 1. Za mě je to s Libercem vždycky složitý. To skončí buď 5-0 pro Spartu, nebo 0-2 Rupne. Já tam nevidím nic mezi, jako podle mě to bude buď ostuda na jedné straně, nebo ostuda na druhý. Dlouhý roky právě Sparta jako v Liberci trpěla ponižující porážky, naopak loni je vypráskala se vší parádou. A Liberec nějak se dává dohromady pod Kozlem, ale ta sestava je pořád tak, pořád je to tam stejný.
Někdo se ukáže, odejde a zase se to někým lepí. Takže k Liberci jsem letos zase takovej. Na podzim se budou trápit, na jaře topé nahoru. Opět mají slabiny podle mě v záloze, kde jako ty lidi docela chybí. Byť přišel Červ vlastně ze Slávie a má zpětný odkup. Ten si myslím, že zažije dobrou sezonu, k tomu věřím. Ale jinak k tomu Liberci. Mick van Buren šel vlastně ještě. Vidím to opět na ten střed tabulky. Mick van Buren, ano. To je taková Kozlovo podle mě specialita, že on potřebuje aspoň 10 útočníků. Útočníků a křídel, on tam prostě chce co nejvíc. Rabušice, že jo, tady tyhle. Rondiče tam má, Matoušek je tam pořád na hostování, ten Gali tam je, on má hrozně moc. Nevím, na co je potřebuje, ale z nějakého důvodu je potřebuje. Takže tomu říkám Kozlova specialita. Tak možná má v opačný přísloví, že více je někdy méně, nebo méně někdy více se říká, ne? Tak tady to třeba naopak, pánové. Ještě nakonec, kdybyste si měli tipnout šampiona a toho, kdo půjde z kola ven letos, tak začneme u toho, kdo půjde z kola ven letos, ať si to lepší necháme nakonec. Tak kdo si myslíte, že letos? Za mě jsou to bohužel ty Teplice a do baráže vidím. Určitě tam vidím Brno a myslím si, že ten druhý bude někdo jako Bohemian z Budějovice nebo Pardubice. Já tipuju na sestup Brno a do baráže to bude velice podobný okruh, ale já řeknu Pardubice. A teďka od druhého konce, od toho více pozlátkového, kdo je za vás největší aspirant na titul? Já bych hrozně chtěl říct Slavě, ale já nemůžu. Já vidím toho Danteho vedle mě a já nemám to srdce mu dopřát tu radost. Takže já řeknu Sparta, já jí to přeju. Přeju jí po těch letech utrpení, ať mají trochu radosti. A ještě teda nakonec se zeptám, co se týká sledování fotbalu. Vy chodíte i přímo na stadion? Takhle, já jsem spíše občasný vek. Mýval jsem permanentku svého času, když jsem byl mladší. Ale ono sedět tam v těch 0 stupních, klepat se na té tribuně a koukat na ten vošklivý trávník, jak to skončí 0-0, to člověka prostě nebaví. Takže zajdu třeba 5krát za sezónu, ale není to, že bych tam byl každý týden nastoupený. Já pokud mi to čas dovolí a mám tu tendenci si ten čas zařídit tak, aby mi to vycházelo, tak samozřejmě chodím na Slávy, ale jako neutrální fanoušek, pokud mě nikdo nebude zvádat do kotle Sparty, tak jsem schopený na český fotbal jít kamkoliv, takže se sejdeme v Plzni. No, jak tam bude Slávě, tak přijedu, ale... Přijedeš, jo? No. Ale prostě ještě nakonec jedna věc, co si musím dát, jak jste spokojení, protože hodně lidí řeší, že jo, samozřejmě po zimě trávníky, jako v zázemí českých klubů, jak jste spokojení s občerstvením na stadionech. Máme ještě v Česku co dohánět? My jsme v Česku takový klasici, to je prostě obligátní klobása sekané v housce. Párek v rohlíku, nevím, jestli mi něco neuteklo, ale tohle jako je klasika, k tomu pivo. Smažený sejra ještě vím, že bývá někdy. Takže kdyby... to kupovaný nemám rád, ale... kdyby to jako něčím osvěžili, protože ve světě, když to je občas kouká, tam mají nádherný jídla, tam dější speciality a to je prostě člověk dostane klobásu. Byť uznávám, je to česká specialita, ta klobása. Takže já bych uvítal, kdybych tam viděl občas třeba i trochu zeleniny v něčem, ale nemyslím si, že v dohledné době bych se měl dočkat. Ono to teď není možná vidět, jo? Není to takhle, není to úplně hotelovka z Lausanne, jako český gastro na stadionech. Michelinští experti tam asi úplně nejezdí, ale to je, možná to není vidět, ale mě to hodně jde do břicha. Jo, takže, vím, o čem mluvíš. Takže ono to není úplně super, ale prostě člověk to na tom fotbale má rád, no, to se nedá nic dělat. A vy vám samozřejmě i diváci, případně posluchači, mohli dolů pod blog napsat, kde jim chutná nejvíc a co by si oni přáli, aby jsme na českých stadionech mohli konzumovat. Protože myslím si, že kol s Evropou ještě v tomhletom jsme trochu pozadu. Panové. A já bych ještě chtěl slyšet, kde má nějakou specialitu, kde se vymykají ty klasice těm klobásem sekalým, kde prostě udělají nějakým stadionu. Žižkov, tam si zajdi někde na snídani, to je výborná. Jako. To je výborná, jako. To doporučuju, to je jeden z 7 UNESCO památek v Praze, ne, to je samozřejmě. No Žižkov je sám o sobě jako památka, že jo. Je to takový stát ve státě. Tak jo, panové, já vám děkuju, že jste dneska přišli, že jsme si spolu rozebrali to, co nás čeká, na co se všichni těšíme. A že jste tady byli spolu se mnou. Děkuju vám moc. Já děkuju za pozvání. Jsem rád, že jsme se i viděli. Minule jsme se jen slyšeli. A že jako dva kohouti jsme si mohli zabejčit takhle před kamerama. Taky děkuju za pozvání. A divákům přeju příjemný poslech. To bylo od nás vše. Vy nezapomeňte, že můžete Tipcast odebírat na všech dostupných streamovacích platformách. Mějte se krásně, buďte na sebe opatrní a já se budu na vás těšit opět příště. Naschledanou.